Náš úkol je trénink a výcvik a mentorování chemických specialistů irácké armády. My se irácké specialisty snažíme učit, snažíme jim předat informace v problematice radiačního chemického průzkumu, dekontaminace, odběru vzorků a polní identifikace a v oblasti varování vojsk. Trošku se to liší. My jsme zde byli loni v srpnu a v září na průzkumu a dohodli jsme se s iráckou stranou, že zde budeme učit zhruba 20 až 25 iráckých instruktorů, kteří působí na irácké chemické škole. Nicméně realita je jiná. My v současnosti učíme 75 studentů, instruktorů, kteří jsou z několika jednotek. Já si myslím, že jsme se zapsali výborně. My jsme v podstatě profesionální jednotka, tak se na nás i nahlíží. Jsme Češi, rozumím, že jsme kamaráčtí. Lehko se s náma vychází a myslím si, že jsme se zde dobře zapsali. Měl jsem možnost si tady vyzkoušet například střelbu z automobilu, co jsme v republice nedělali. Tak naše příprava v České republice skládala převážně z taktické přípravy, protože ta je na tuto specializaci potřeba asi nejvíc. To znamená příjezd k budově, co nejrychleji dostat VIP osobu ven při nějakém problému a rychlý odjezd. Připravili jsme se jak v mateřské posádce Liberec, tak ve výcvikovém prostoru Jince. Já si myslím, že jsme se trefili velmi dobře. Myslím si, že výcvikový prostor Jince je k tomu dobře vybaven. Myslím si, že tamnější podmínky, co se týká budov, vzhledu vůbec, se hodně podobají místním budovám, takže ideální. Naše výstroj se skládá, samozřejmě je balistická ochrana, to znamená vesta, přilba, krátká zbraň, dlouhá zbraň a spojovací prostředky.